Zkusíme vyžrat, co jde. Tepák, to jsou, prosím pěkně, ruské lehké tanky, to si pleteš něco. Říkej, že máš nabito. Tak zase zkusíme vyžírat nějaké killy. Chlapci, trošku vám ulehčím, co vy na to? Bez Artinky by se mohlo hrát trošku líp. Že jo? Tak, bez Artinky se určitě bude hrát líp. A teď co? Type 5 heavy. Dobrá.